Ahoj, tady Adam a vítám vás u novýho videa. A dnešní video bude tak trochu speciální, jelikož se podíváme na moji úplně první přestavbu, kterou jsem udělal tady do Forda Galaxyho. Tak jo, jdeme na to. Tak tohle je teda Ford Galaxy, rok výroby je 2011, je to 2 litr, je to v automatu, má to 120 kW, což je poměrně slušný, že i na té dálnici můžete hezky zrychlovat. Dovezli jsme to teda z Německa, má to na to aktuálně 361 000 km, což je docela slušný. Pořád funguje dobře, takže je to držák. Má to poměrně pěknou výbavu a co je pro mě hlavně důležitý na těch cestách, tak je třeba adaptivní tempomat, který vám dost ulehčí tu práci toho řízení, když řídíte dlouho. Jako třeba my, když jsme jeli do Alp, tak jsem nemusel 2 hodiny šlápnout ani na plyn, ani na brzdu, když jsem všechno si ovládal krásně jenom tady přes multifunkční volant, když jsem si nastavil vzdálenost mezi tím autem, ono to za mě samo brzdí, za mě samo přidává plyn, mohl jsem si nastavit rychlost, všechno, což je poměrně, dneska už je to poměrně i běžný v autech, ale za mě je to poměrně jako hezká vychytávka, kdy fakt vám to ulehčí tu práci toho řízení. Zároveň i si tady můžete nastavovat samozřejmě přes volant všechny písničky, hlasitost a nemusíte tady všude hledat něco po tom displeji, což myslím, že je taky docela plus. Tak tady můžete vidět konstrukci mý první přestavby. Je to dělan zlatý 6 na 2,5 cm. Je to zároveň dlouhý 2 metry a široký 120 cm a tady v té horní části se to rozšiřuje na 140 cm. Je to poměrně jednoduše vymyšlen tak, abyste přestavbu jenom jednoduše nasunuli a tím prakticky měli hotovo. A teďka se to schválně stopneme na čas, jak mi to dlouho bude trvat. A aby to nebylo tak jednoduchý, tak si ještě budu muset položit sedačky. Takže jdeme na to 3, 2, 1, teď! To bychom měli hotový, netrvalo to ani 5 minut. Ještě mi tam teda pár věcí chybí, jako takový kusy koberečku, který já dávám mezi dřevo a plast, aby se to při té jízdě úplně tolik neodíralo. Chtěl jsem jenom ukázat to, že je to fakt chvilička na to, že pak v tom jste 14 nebo 30 dní, jako třeba já. Snažil jsem se tu desku vytvarovat tak, aby fakt kopírovala celý ten tvar toho kufru, jako třeba tady, kdy je to uskosen krásně podle tvaru toho víka kufru. To samý vepředu, kdy vlastně jsou tam i otvory na vlastně madla, abyste mohli otevírat dveře, i když jste vlastně uvnitř a máte tam tu přestavbu nebo vestavbu. A vy, když vlastně zavřete to víko kufru, tak tam přestavba tam krásně sedí tak, že je opřená vepředu o takový ostrůvek, tím pádem se vám nikam nehybe při té jízdě a pěkně tam sedí. A teďka už se jenom půjdeme dát pár posledních věcí. Tak jo, jdeme na to. Tak takhle to nějak vypadalo, když jsme tady spali, tak byl o dost větší bordel, teda o dost víc zaplněn samozřejmě a bylo to fakt pohodlný, jsme i tady měli ty karematky, ale většinu času jsme teda ani nespali ve spacáku, ale měli jsme normální peřinu, jelikož v letě tady nebyla až taková kosa. Jedině jsme používali spacák tehdy, když jsme byli vysoko v Alpách, kde byla poměrně fakt zima večer, takže jsme si občas vzali i spacák, ale jinak jsme měli v pohodě peřiny. Zároveň jsme to vymysleli tak, aby tady byla tma, takže jsme měli takovýhle vlastně výstřižky z kartonu, který se jednoduše dali do oken, tím pádem jsme se tady zatemnili a večer tady byla fakt kompletní tma, což bylo super, že nás nikdo neviděl. Tak zároveň Galaxy má poměrně hezkou vychytávku, to jsou tady ty zadní otevírací okýnka, který si krásně takhle můžete nastevřít, což je poměrně fakt výhoda při tom, když spíte a je poměrně teplo, tím pádem vám tam takhle krásně luftuje čerstvý vzduch a není vám až takový horko. Ale zároveň po tom, co jsme přijeli naspátek, tak jsme zjistili takovou zprávu, že v Evropě se poměrně často stává, že vám takhle přes nějakým otvorem tam pustí hadici s rajským plynem, no uspí vás a pak vám vykradou všechny věci. Takže kdyby se to věděli předtím, tak určitě si nenecháme otevřen okýnka. Teďka do dodávky určitě budu pořizovat nějaký detektor rajského plynu, aby se nám tohle přesně nestalo. Tak. Zároveň vestava byla udělaná tak,
aby se krásně do ní vešly přepravky. Měli jsme jich po autě asi tak 5 nebo 6. Bylo to příjemné hlavně pro organizaci, kdy jsme si mohli všechno rozřadit, jako bylo třeba nádobí, pak tady bylo jídlo, feratový sety a tak různě. Bylo to hlavně příjemné z toho, že jste krásně takhle mohli vyšoupnout, pak zase našoupnout, ale nebyl k tomu právě přístup i takhle z boku, ale i zároveň ze zhora, kdy jste mohli krásně zvednout tady tu část, takhle zafixovat a krásně si k tomu měli přístup i ze zhora, což bylo fakt super. Tak. A taky tady máme takovou hezkou vzpomínku, což je pokuta ze Slovenska. Dali nám pokutu 40 euro za to, že jsme spali mimo kemp. A bylo to teda částečně kvůli naší blbosti, že vlastně tam, kde jsme byli v údolí Soči, tak je to takový nepříjemný, že tam máte okolo vás je vlastně všude národní park, tím pádem nemáte moc šanci, kde přespat mimo. Takže jsme si tam našli jedno místo, kde byla voda, byly tam koše, aby jsme nenechávali nikde samozřejmě žádný bordel. No a my jsme vždycky přes den jsme jezdili okolo, dělali jsme nějaký výšlapy a večer jsme tam vždycky zakotvili. No, takže jsme tam takhle byli 3 dny, no a samozřejmě se nás tam vytipoval nějaký ten, co tam má na starosti. Takže jsme dostali hezky v 7 ráno pokutu 40 euro a byl teda dost nepříjemný, takže to je spíš jenom rada pro vás. On nám pak říkal, že kdyby to bylo jeden den, tak je to v pohodě, že vy, když projíždíte tu zemí, tak jakoby máte právo na to si odpočinout, on to říkal, že take a rest, na jeden den, odpočinout si od té dlouhé jízdy a pak zase jet. Takže jeden den je ještě jakoby asi nějak mezí zákona v pohodě, ale samozřejmě jsme tam byli 3 dny, což byla naše hloupost, měli jsme měnit místa, takže 3 dny už je problém. Ale když takhle pojedete někam, tak den by ještě neměl být problém. Možná si říkáte, jak jsme měli pořešenou elektřinu, když jsme tam neměli žádnou přídavnou baterii, tak jsme to měli vyřešen tak, že většinu věcí na 5 V, což je mobil, baterky, svítilny a podobně, tak ty jsme nabíjeli přes powerbanky, anebo pak případně, když jsme jeli, tak jsme to řešili klasickýma redukcemi 12 V na 5 a to nám poměrně stačilo. Využívali jsme hodně takovýhle baterky, co jsou baterky na natáčení a já k ním mám redukci, aby mi z toho vlastně vycházely 2 USBčka, což nám bohatě stačilo, má to okolo 65 Wh. A pokud bych se chtěl něco vědět blíž o těch baterkách, jak třeba to používám na kameře, tak určitě tady budete mít odkaz na Studio Tour. Takže to nám vystačilo a jak jsem říkal, tak jsme si pak akorát dobili ty powerbanky, zrovna když jsme třeba měli nastartovat na auto nebo jsme se někam přemysťovali. Elektřinu jsme měli jenom vlastně týden, když jsme se potkali s rodičema v Chorvatsku, jinak jsme neměli vůbec elektřinu a jeli jsme právě přes powerbanky a vystačilo nám to. A pak popřípadně notebook jsem nabíjel přes takovou větší baterku, kterou můžete vidět tady, která vlastně má v sobě i měnič na 220. Sice to až tolik nevydrží, ale nabilo mi to aspoň párkrát notebook, což úplně bohatě stačilo. A pokud se vám zatím video líbí, tak určitě nezapomeňte dát odběr a hlavně nezapomeňte na zvoneček. A pokud byste chtěli vidět jakýkoliv fotky z cest, když jsme byli z Galaxy, tak mě určitě nezapomeňte sledovat na Instagramu, kam je postupně budu dávat. A když jsme se zrovna teďka dívali na fotky právě z Galaxy, tak jsme si říkali, že to je hrozně malý, jak jsme tam vůbec mohli měsíc vydržet. Ale teď, když jsme si tam znova nandali, tak jsme si říkali, proč ne, že je to poměrně velký a prostorný, takže určitě bychom chtěli znova na víkend někam třeba odjet na nějaký výlet a zároveň udělat takovej menší předskokanovej vlog předtím, než ještě budeme jezdit s dodávkou. Takže tady určitě v anketě hlasujte, jestli byste vůbec takový vlog chtěli. A tím pádem bychom vám pak i mohli ukázat, jak to vlastně funguje za chodu, kde všechno, co máme a tak dále. Takže určitě tady hlasujte. Ale samozřejmě bychom tam měli o dost méně věcí, protože když jsme jeli na ten měsíc, tak jsme z toho nabalili hrozně moc a pak jsme využili stejně tak třetinu, ale myslím, že to zná určitě každý, protože každý se vždycky bojí, že bude mít málo věcí a pak si toho nabere hrozně moc a to se stalo přesně nám. Tak, abych to ještě nějak shrnul, myslím, že cestování takhle v autě bylo úplně neskutečné, byla to úplně nová zkušenost pro nás a máme z toho spoustu skvělých zážitků. Hlavně na té cestě jsme si vyzkoušeli poprvé feratu, což bylo taky zajímavý. Myslím, že Galaxy je na to úplně krásně stavěn, má i chytře vymyšlen úložní prostory, jako jsou třeba tady na stropě, který jsme hodně využívali. A ve stavu myslím, že byla udělána tak akorát,
ale jediný problém, který nám vadil, tak byl, že jsme si nemohli sednout. Mohli jsme si jedině sednout vlastně vepředu k řidiči, samozřejmě a ke spolujezdci, a jak na té vestavě jsme si nemohli sednout. To nám trošičku vadilo, ale zase, kdyby se ta vestava snížila, tak už dole by vůbec nebyl prostor a ani by se nám nemohli dát ty přespravky, což si myslím, že už by nebylo úplně dobře. Takže takhle to úplně ideální, ale právě se nám pak stalo, že 3 dny pršelo a my jsme si ani skoro nemohli sednout a bylo to takový trochu nepohodlný. Takže proto jsem právě chtěl udělat dodávku, kde si krásně můžete i sednout, stoupnout a i když vám počasí nepřeje, tak můžete dělat věci uvnitř, právě můžete stříhat videa, fotit ty vole, co bys chtěl fotit? Uvnitř stříhat videa, editovat a právě jsem chtěl tu dodávku postavit víc tak, aby se v ní dalo i pracovat na cestách. A možná se taky ptáte, kde jsme se sprchovali, jsme tady byli měsíc, tak to jsme měli úplně jednoduché řešení, že jsme tady měli takovou zástěnu, ale na to se případně podíváme už ve vlogu tady z Galaxy. Už to bude prakticky všechno. Na tohle video jsem ještě vyzkoušel trošku jinou techniku, takže mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, jak se vám to líbilo, anebo dejte třeba like, podle toho to taky poznám. A určitě, pokud by někdo měl podobnou zkušenost takhle se spaním v autě nebo udělání si vlastní přestavby takhle do osobního auta, tak mi určitě pošlete fotku na Instagram, protože mě to poměrně zajímá, jak se to chytře vyřešili vy. No a to už bude všechno. Určitě nezapomeňte dát like, odběr, komentář nebo klidně i sdílejte. A já se na vás budu těšit u dalšího videa nebo případně u vlogu tady z přestavby. A zatím čau!